praktickou ukázku, jak se asi nějak vytváří modely lahví, modely lodí v lahvích. Jak se tam dostává. Jak jsou takové ty lahve a v tom je taková ta loď a nikdy nikdo nechápe, jak prostě je to větší než tohle, jak se tam dostane, tak teď se předuje. Jak si vymýšlíš, že to tam nějak pinze to, že to dělají v tom, že to, to si vymýšlíš, že? Já jsem to naprosto jednoduché. Představte si, že tohle je jakoby ten model té lodi, jakože tam je to. No a teď uvnitř uděláme takový menší ohýnek, snad. Snad tam uděláme takový menší ohýnek. Tak, jdeme na ohýnek. To a ty tam dáme to vejce. To je jakoby ten model. A teďka chvilká vejdi. To nejedlo. Ty to zaslo. Ale ne, co možná se vyšlo. Je to na půl cesty. A nevím, co se stane, když to vyndám. Můžeš se zkusit přetáhnout. To bude těžko, no to se asi rozbije. Ale to jde dovnitř. Takže občas je tam dostrkala jenom kůlka. No. Podobně já vozím tři majíčka tvé. Podobně Stává na půlce síle. A pále pečí. Učíká. Tak nic. Zručně. Ještě jednou. To půjde, když už tam chci. Tak můžeme to vyjel tam nafoukat. No pojď, pojď. Dobré. Bože, či to napalo. Zase kuřák se ozval. Pojď, pojď. Tak, já bych to chtěl dole, ale jo, to už to chcípne, tam to hoří nahoru, že jo, takže musíš to někde zapalit dole. Ježiš. Hoří hodně? Hodně šikovsek. Jo, vypadá to na půl. No to tam napěl. Tak ty už to jich super kameru načkli. To pomalonku jde. To pomalonku tam v klozne. Jo, to pravda. No. Takže abychom vysvětlili princip tohle pokusu. My se to vajíčko rozpadne. Než se rozpadne. Ty tady budeme možná trošku. Ale je tam. Takže princip tohle pokusu je vlastně, že v té baňce hoří ten papír, který uhořením se tam jako spaluje vzduch. A pokud tam vzniká podtlak, má atmosférický tlak, vlastně to vajíčko tlačí dovnitř. Takže pomalu, ale jistě. Uděláme ještě... Já mám skořávku. Jo, zkusíte to ještě? No, to zkusíme nemáš ještě nási. Jeden pokus. To bych chtěl dvojní. Dělá to něco? Jo, to tam spadne. Jo, to se hýbe. No. No. Co jsi tady duchat? Že? Leze, neleze? Neleze. Tam jenom ale trochu už ne, jo. Tak kam? Zatlaš to tam, protože to tam pásí. Jo, krásně leze. Tak tohle jsi měl udělat z toho brečení. No a jak to teď dostane ven, ty vole? Tak nic, jenom. Krásně!